Zdravíčko, já jsem Peklim a tímto videem se přidávám do celkového šílenství koronavirového. Přicházím i já se svou troškou do mlýna a to asi ve formě, že občas, když se mi nazbírají, řekněme, původní zdroje. Já si teďka dohledávám různé informace, zajímá mě, odkud pochází tvrzení, že něco. A snažím se dostat k těm původním zdrojům všelijakým, takže když objevím něco zajímavého, tak se podělím. Takže pro dnešek tu máme stránku Ministerstva zdravotnictví, kde jsou šikovné statistiky, odkazy budou v popisce zase. A jsou tu zajímavé statistiky ohledně testování. Kromě toho je tu i složení aktuálně pro Českou republiku, rozložení těch otestovaných podle věku a pohlaví. A je tu i rozdělení podle krajů, ale ty to je aktualizováno pravděpodobně jednou týdně, zatímco tady to testování, což jsou tyhle grafy a další grafy, tak ty jsou dvakrát denně, takže docela šikovné informace. Šikovné je taky to, že tady u každého grafu si můžete udělat exportovat do tabulek a to vám ty hodnoty vyexportuje rovnou do Google tabulek, což mám tedy zde. Tady je, ještě jsem si to doplnil o svoje právě údaje, které mě zajímaly, proto je dobrý ten export. Takže tady máme celkovou přehled o tom, jak se včera testovalo. Je to už od 27.1., přičemž první nález v Česku byl 1.3., to je zde. Takže když se podíváme, jak se testovalo, tady je počet testů každý den. Jo, takže od 27.1. od konce ledna, asi i předtím, ale řekněme, že tohle tam je k dispozici, tak se testovalo nějakých pár jednotky lidí denně a tady je kolik našli pozitivních. A tady je potom celkový součet, postupně to sčítá, kolik otestovali celkem. Takže testovali, blablabla, nic nenašli, tak jako nic moc, šul nul. Tady začínají, že jsem si to označil i dny v týdnu. Tady je vidět, tady furt nic a tenhle týden v pracovní dny najednou ten počet otestovaných stoupl na konci února, už to začalo být vážné, tady začíná pondělí. Jo, je vidět, že tu je nárost pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek. Jo, tady celkem to zvýšili, tu propustnost testů, že testovali až nějakých 30 lidí denně. A stále nikoho nenašli, 0-0. Ještě a v sobotu ještě stále 7, tam to vidět, že to zase kleslo, protože víkend, tak otestovali jenom 7, nikoho nenašli. A k tomuhle dní, ke konci února 29.2. otestovali 200 lidí celkem a nenašli nikoho. A pak přichází ta slavná neděle 1.3., během které zvládli 11 testů a našli 3 první infikované. A načež tedy následuje pracovní den a hned teda zvyšují výkon, 50 otestovaných, 70, 60, 70 a snaží se to stále zvyšovat propustnost těch testů. Tady v tom, že si to teďka zredukujeme na tu dobu od 1.3., tak to. A tady jsem si udělal, to je číslo, které je testovaných lomeno pozitivních, takže vlastně to číslo vyjadřuje, kolik testů musí udělat, aby našli jednoho nakaženého. Postupně se to tak pohybovalo, zdá se, že to směřovalo ke 20 zhruba, že ten poměr je na 20 provedených testů je jeden pozitivně infikovaný a zbytek jsou negativní. Tady je, jak jsem říkal, tady to sčítá celkový počet testů, takže k 15.3. ke včerejšku bylo provedeno 5000 testů celkem a našli celkem 298 nakažených. Tady to dělá součty. A tady je znova ten týž poměr, ale dlouhodobý, čili ten celkem testovaných děleno celkem nalezených. Takže aktuálně jsme k neděli, je ten poměr asi 1:17, že teda je třeba otestovat 17 lidí, aby se našel jeden pozitivní. Tady v tu neděli už jsme se dostali na zhruba 1000 lidí za den otestovaných a v tu neděli už našli, 1000 testů provedli a 109 našli, takže to je poměr jenom zhruba 1:10 na 10 testů jeden pozitivní. Dá se z toho podle mě trochu odvozovat, jak dobře ty testy se dělají. Myslím si, že ten poměr
1:20 nebo 1:30 možná by byl takový nějaký žádoucí. Samozřejmě zase je to ekonomicky neefektivní, protože musíte udělat, jestli jeden test stojí třeba 1000 korun, tak je to vlastně, když by to bylo 1:30, tak je to za 30 000 musíte utratit jako stát, zaplatit 30 000 za testy, abyste našli jednoho infikovaného. Takže samozřejmě chápu, že cílem je ideálně ty testy dělat jenom těm opravdu nejdůležitějším, abyste měli co test, to zásah, ale na druhou stranu takhle zase uniknou, když se dělají jenom těm opravdu super jistým, tak unikne spousta těch, kteří vypadají nejistě a přitom jsou pozitivní. Takže doporučuji třeba sledovat tady tuhletu křivku, tady je počet testů denně a tady je to pak zase celkově ty součty, jak přibývá nakažených, jo, takže jsme na těch 298, tady je celkový počet testů. Takže zdá se, že se sice daří zvyšovat počet testů za den, takže to je dobrý trend, ale pořád ještě je jich poměrně málo vůči tomu, co by bylo třeba otestovat. Takže to jsou ty testy. A pak další taková zajímavý ještě datový údaj je tady tenhle článek z JAMA Network. JAMA je Journal of American Medical Association, poměrně s dobrou reputací vědecký časopis, ale tohle není nutně z toho časopisu, ale to je jeho výzkumný dopis v rámci toho webu. Tady od těchto tří čínských lékařů z 21. února, že ještě dokonce před, než vypukla u nás první nakažený. A celé se to zabývá, dostal jsem se k tomu tak, že tahleta, dá se říct, studie je často odkazována, když se někde mluví o tom, jestli někdo, kdo je bez příznaků, může nakazit ostatní. A tady se zdá, že může, i když ten vzorek, na kterém to je velmi malý. Jedná se o klaster 6 pacientů z Číny, které sledovali v Číně. Tady je obrázek, který to vyjadřuje v čase. Pacient 1 je ten, kdo je pravděpodobně tím roznašečem bezpříznakovým. Pacient 1 přijel z Wuhanu, čili z té oblasti právě, která byla super nakažená, kterou izolovali a tak dále, tak 10. ledna přijel z Wuhanu do Anyangu, kde toho 10. ledna se potkal s pacientem číslo 2 a 3, což byli nějací jeho dva příbuzní. To byl první den, první kontakt, kdy tento pacient, o kterém předpokládáme, že je infikovaný, nakazil pravděpodobně tyhle dva. Za 3 dny na to, 11., 12., 13. ledna, spolu s těmi dvěma zase, ale plus ještě 3 další, takže 5 dalších jeho, to byli nějací zase příbuzní, jestli si dobře pamatuju, tak spolu šli navštívit do nemocnice nějakého dalšího příbuzného. Takže pacient 1 tento den, 13. ledna, byl s 5 dalšími a mohli je infikovat. No a teď je zajímavé, jak dlouho to trvá, jak dlouho se projeví výsledky. V zásadě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, jo, zhruba 12 dní trvalo. Tady je to, že nemají žádné příznaky. Oranžová je první začátek příznaků pro ty jednotlivé lidi, kdy se jim objevily první příznaky nakažení. Pacient 6 dokonce, jo, jenom po 3 dnech už měl první příznaky nakažení, po 3 dnech, co byl spolu s těmi dalšími, vlastně v těch 6 bylo navštívit v té nemocnici, tak ten měl příznaky rychle, během 3 dnů, už 17. A pak dlouho, pak je přijali někde tady, v této době je přijali společně všechny do nemocnice, tady vyhledali pomoc. Ostatní, tenhle měl potom po asi, myslím, že to vychází 10 dní, pravděpodobně je to ten, kdo se nakazil hned tady ten první den toho 10., kdežto tady ten pacient číslo 3 se toho 10. ještě asi nenakazil, ale nakazil se až při té druhé příležitosti, takže o něco později ty příznaky se u něj projevily a tady u těch ostatních taky. Takže zhruba do 12 dnů se dá očekávat od té doby, co jste s někým, kdo vás nakazí, tak se dá čekat zhruba do 12 dnů, že se projeví ty příznaky. Takže když se nad tím zamyslíte, kdybyste měli někomu říct, s kým jste byli před 12 dny, já bych měl problém, třeba vůbec nevím, jo, kdybych chtěli zjišťovat zpětně, od koho jsem to asi dostal, tak 12 dní zpátky už, to už je tak dlouho, že nevím. Tak bacha na to, trvá to docela dlouho.
Potom ty červené, to jsou pozitivní testy. Jo? Oranžové jsou příznaky, že měli kašel nebo horečka a dušnost. Jsou tři hlavní příznaky koronaviru, takové, jako, které jsou, se nekryjí nutně s chřipkou. Takže měli příznaky, no a pak během pár dní poté, co je přijali do té nemocnice, jim udělali testy. Testy PCR, to znamená, že jsou testy, kde se hledají přímo genové kousky toho viru. Je známá jeho genetická sekvence, tak se v tom výtěru z krku a z nosu se hledají přítomnost tady těchto genetických sekvencí, což značí, že tam je přítomen ten vir. Takže je to jako přesná metoda hledání. Nehledají se nějaké protilátky, které si tělo vyrábí proti tomu viru, ale hledá se přímo ten vir jako takový. No a tady ten bezpříznakový pacient je právě zajímavý, že ještě tady mu dělali testy a byl negativní, přestože se předpokládá, že už tady je nakazil. A teprve potom další test byl pozitivní, ale co na tom obrázku není, tady to píšou potom, že vlastně výsledek toho PCR tady pro toho pacienta byl 26. ledna byl negativní, 28. pozitivní, ale zase potom negativní 5. a 8. února už byl zase negativní. Takže ten člověk tady měl negativní test, pozitivní a tady zase další negativní. Takže jenom jednou jedinkrát asi z 5 testů se projevil jako pozitivní, že má ten virus, přesto, že nakazil x lidí. Takže dva důležité údaje z tohohle plynou. Jednak, že trvá zhruba 12 dní, než se to projeví od nákazy. A druhá, že můžete být nemocný a nevědět o tom a šířit virus. To je důvod, proč by všichni měli nosit roušky, včetně lidí, kteří jsou zdraví, kteří si o sobě myslí, že jsou zdraví, protože to nemůžete vědět, že už jste nemocný a už ten virus můžete šířit. Takže proto plošné nošení roušek dává smysl jako ochrana ostatních, jako dobré chování, etické chování, ohleduplnost vůči druhým a tak dále. I když jste zdraví, stejně byste měli nosit roušku, protože možná zdraví nejste a nevíte o tom. Tak to by byly asi dva takové, co jsem si říkal. Jenom na závěr, pokud ještě neznáte tyhle dva weby, jsou docela dobré místo, kde se dá sledovat aktuální situace. Jednak tenhle ten mapový a za druhé potom tady ten wordometrový, kde je celkový přehled, rozpis podle států, potom o příruscích a dalších, spousta dalších užitečných statistik, pokud chcete zkoumat, co ten virus dělá. Opět odkazy budou v popisce. Takže tak, nechoďte ven, když už tak noste roušky, pokud možno, nebo aspoň třeba šálu přes pusu, nebo cokoliv, co omezuje případný přenos na ostatní. A vydržte doma. Mějte se.